Tak bych neměl zapomenout, bratři a sestry, na pozdravy taky, už jsme tady slyšeli. Jednak jsem rád, že jsem mezi vámi po nějakém čase a pozdravuji vás, bratři a sestry, z našeho sboru ze Zlína. Kde jsme byli před týdnem, měli jsme členské shromáždění, na kterém jsme rozhodovali o nějakém rozpočtu na tu naši novou modlitebnu. A když jsme přicházeli, tak mi jedna z nejstarších sester, tak trošku vyjadřovala obavy, jak to teda bude, protože to nejedná se o statisíce, ale o miliony a my už jsme staří a my už toho mnoho nemůžeme. A tak jsem se jí snažil povzbudit a říkal jí, no ale můžete se přece modlit za duchovní probuzení a přijdou noví lidi a bude vyřešený i s novými lidmi i ta finanční situace. A ona mě na to říká, jo, duchovní probuzení, kdybychom tak hlasovali za duchovní probuzení, to já bych zdvihla obě ruce. Duchovní probuzení. Na jedné kdysi, možná z prvních nějakých konferencí, jednoty českobratrské, nebo možná ještě svobodné reformované církve v minulém století, měl na to téma, dostal za úkol referát složit bratr František Šrámek, jeden ze zakladatelů a jeden z prvních takových sloužících bratří, no, nebyl kazatel, ale byl starší sboru a často sloužíval. A on měl referát na to téma a on tam říkal, že duchovní probuzení v národě přijde tehdy, když bude duchovní probuzení v církvi. Tam to musí začít. A vlastně jeho slova se shodují s tím, co je mnoho biblických příběhů. Mnohokrát se opakuje, zvláště pak ve Starém zákoně, to, že Boží lid potřeboval nový impuls, obnovu, duchovní probuzení. A o jednom takovém si teď budeme číst. Takže 1. Samuelova 7. kapitola, prvních 6 veršů. Už tady Pavel na začátku říkal, že jsem na květnou neděli tady byl a kázal jsem na druhou polovinu té 6. kapitoly, takže to je vlastně pokračování. 1. Samuelova 7. kapitola od 1. verše. Kyriat Jarimští přišli a Hospodinovu truhlu si odnesli. Vešli s ní do a Abinadabova domu na kopci a posvětili jeho syna Eleazara, aby ji střežil. Od chvíle, kdy truhla spočinula v Kiriat Jarimu, uběhlo mnoho let. Po 20 letech, když se celý dům Izraele roztoužil po Hospodinu, promluvil Samuel k celému domu Izraele. Obracíte-li se k Hospodinu celým srdcem, odstraňte ze svého středu cizí bohy a obrazy Aštarot. Přimkněte se srdcem k Hospodinu a služte jen jemu. Pak vás zachrání z ruky Filištínu. Na to synové Izraele odstranili Báli a Aštarty a začali sloužit jen Hospodinu. Samuel dále pravil, shromážděte celý Izrael do Micpy, abych se za vás modlil k Hospodinu. Shromáždili si tedy do Micpy, čerpali vodu, vlévali ji před Hospodinem, postili se toho dne a prohlašovali tam, zhřešili jsme proti Hospodinu. Tak se Samuel v Micpě stal izraelským soudcem. Bože náš, my ti děkujeme za tvé slovo. Slovo, které chce probudit i naši duši a připravit naše srdce k věrnému následování a službě tobě samému. Amen. Trošku kontextu. Předcházející kapitoly 4., 5., 6., 1. Samuelovi mluví vlastně o porážkách a ponížení Izraele. To je něco, co Pán Bůh určitě nechce, aby Boží lid byl ponížen. A právě naopak, chtěl by, abychom vítězili, abychom prožívali pokoj a požehnání. Jenže aby to všechno mohlo být, tak tehdy a Izrael a možná i my dnes,
Musíme projít cestou sebepoznání a ponížení. Nakonec, kdo zná ty příběhy Samuelovy knihy, tak ví, že i ta Samuelova matka samotná musela projít tou cestou ponížení, aby si ji mohl Pán Bůh použít. No a podobnou cestu musíme procházet i my. Ve chvílích pokoření totiž nabývá člověk smysl pro věrnost Bohu. A proto časy krizí a otřesů jsou vlastně taky časem nové šance znovu zatoužit po Pánu Bohu a obnovit svůj vztah s ním. Už jsme to tady v tom svědectví trošku slyšeli, svědectví toho bratra z Ukrajiny, že žijeme v kontextu doby, jejíž smysl není snadné rozluštit. Válečná krize, z toho plynoucí energetická, hospodářská, už to zasahuje i do našich životů, i když zatím žijeme v míru, tedy v tom fyzickém, nikdo na nás nestřílí. Ale mnozí lidé se začínají bát, bojí se, že neutáhnou elektřinu, plyn, nebudou mít na splátky hypoték v současných úrokových sazbách. Holte, zvykli jsme si žít na vysoké noze a zalevno a taky na dluh. Takhle žije naše vyspělá západní společnost. A co víc, uvěřili jsme populistům, kteří nám slibovali, že bude líp, a teď se bojíme, že pravděpodobně líp nebude. A možná právě tohle potřebujeme, abychom se konečně probudili, tedy myslím duchovně probudili, podobně jako Izrael. Sice Pelištejcím vrátili tu druhou smlouvu, jak jsme si to připomínali, jak to čteme v 6. kapitole, ale Izrael to ze spánku vůbec neprobudilo. Jak se ten spánek projevoval, tedy duchovní spánek, to je to první. Jak se to projevilo? No, muži z Kiriat Jarimu přišli a vzali Hospodinovu truhlu. Přenesli ji do Abinadabova domu na kopci a jeho syna Eleazara posvětili, aby Hospodinovu truhlu střežil. První verš. No, vypadá to ohromně pěkně. Hospodinu je dáno čestné místo. S čestnou stráží. Někde na vrcholu, na kopci. Ale jak je to tam dole? Tam dole, mezi lidmi, vládnou cizí bohové, jak čteme v 3. a 4. verši. Bálové a Aštarty. Bůh má sice úctu, ale vládnout nemůže. To je neuvěřitelný paradox. Bůh je odstraněný, ale povýšením. Považte to. Povýšíme Boha a tím ho odstraníme. To je duchovní spánek. Dát Bohu čestné místo, ale v každodenním životě si vlastně rozhodovat sám. Já nevím, jestli si uvědomujeme, kolik snahy a úsilí a financí dáváme do různých zborových a křesťanských aktivit. Nakolik se snažíme zatraktivnit naše bohoslužby. A to všechno neděláme jenom tak. Určitě je tam zatím upřímná touha, aby Pán Bůh byl mezi námi vyvýšen. Však o tom zpíváme nejednou píseň. Dokonce i tu, co jsme zpívali, tu druhou píseň, vybrali dobré písně k tomu tématu, autor dobře věděl, že probuzení začíná od církve, protože tam říká v těch verších: probuď, co ve mně dříme, obnov, co ve mně spí. Ale jaké vlastně má Bůh místo v našem každodenním životě, v našem osobním rodinném? Co vlastně určuje náš život? Je to Ježíš Kristus, náš Pán? A nebo jsou to ideály životního stylu, který vidíme kolem sebe? No a druhý projev spánku Izraele je to taky, že zapomněli na toho, koho jim Pán Bůh dal, na Samuele. Když budete ty příběhy číst, tak najednou vidíte, že o 4. kapitole o něm není ani zmínka. 4., 5., 6. kapitola o Samuelovi vůbec nemluví. A přitom to byl on, kdo měl spojení s Bohem. Ale oni si sami vybrali kněze ke truhle smlouvy.
ne toho, koho vyvolil Hospodin. Možná to bylo i úmyslně, protože Samuel by zřejmě znepokojoval jejich svědomí a vedl by je k zodpovědnosti. A tak jsme svědky toho, že se opakuje v církvi až dodnes, že si raději vybíráme ty, kdo nás nebudou budit. Vyhneme se těm, kdo nám zjevují nepříjemnou pravdu. Děláme to podobně jako ta společnost kolem nás. Nebudou volit toho, kdo jim řekne pravdu, ale toho, kdo jim naslibuje nesmysly a lží. Máme raději spokojený spánek, proto máme raději ty, kteří nás neburcují, ale chválí nás a ukolébávají nás. Je to je nám příjemné. Eleazar hlídal truhlu ne proto, že by ji někdo mohl ukrást, ale proto, aby už truhla nezabíjela. V 6. kapitole, v té druhé polovině, čteme, že ti Izraelci někteří ze zvědavosti nahledli do truhly a 70 jich bylo raněno. Když už se nemohli Boha zbavit, tak ho dali do izolace. Duchovní spánek vždycky stojí na přesvědčení, že skutečné křesťanství je nebezpečné a fanatické a nakonec přináší škodu a že bude lepší se držet v uvozovkách zlaté střední cesty a nebrat tu víru tak příliš vážně. Ale probuzení přichází tam, kde se Ježíš stane králem. Že Pán Bůh to má s těmi lidmi ve světě, v tom nevěřícím světě, snadnější než s námi věřícími. Častokrát. Pokud Boha odstraníme povýšením, tak musíme vypít nejen víno, jak svými představami, vášněmi, žádostmi. Musí čekat, až vystřízlivíme a to může trvat docela dlouho. My bychom chtěli mít probuzení, změny, výsledky, úspěchy, ale máme o tom své vlastní představy, vize. Ale ptáme se, co vlastně chce Bůh? On nás klidně nechá spát. 20 let, to je vlastně více jak jedna generace. Pro některé nepředstavitelné, že by se v církvi 20 let skoro nic nedělo. Neměnilo, nic zvláštního nestalo. Ale Bohu to vlastně moc zvláštně ani nepřipadá. 20 let v historii církve nebo sboru je vlastně chvilka. Ono to, že nechal Pán Bůh Izraele v jeho spánku nějaký čas, to vlastně pro něj mělo nakonec blahodárný účinek. Celý dům izraelský se roztoužil po Hospodinu. To je svědectví, že je vlastně hlad po Bohu probudil. Takže nic není vůbec lepší příprava na duchovní probuzení než skutečný hlad. Protože se sytými lidmi se nic moc dělat nedá. Všechno mají a snaží se to jen udržet. Jenom hladoví jsou odhodlaní hledat potravu. A hlad je žene na nové cesty. A nebojí se riskovat, protože už nemají co ztratit, protože jim jde o život. A to platí v tom fyzickém, tak i v tom duchovním. Lidé opilí úspěchem, pohodlím a blahobytem Boha většinou nehledají. Možná je tu výjimka těch, kdo pochopili, že vlastně v tom bohatství a úspěchu není smysl života. Pro duchovně spícího člověka je záchranou, když ucítí hlad. Ten ho totiž probere a začne toužit po Bohu. Víme dobře, Izraelci tam měli co jíst, měli chleba. Měli i částečný pokoj. 20 let byl mír, i když zřejmě žili pod nějakým neustálým tlakem těch Filištinců. Ale měli taky kněze, který střežil Boží truhlu, ale neměli Boha. A to jim najednou začalo chybět. A tato touha po Bohu je předpokladem každého duchovního probuzení. Modlíme se za duchovní probuzení v naší zemi, v Evropě, ve světě, ale nejprve je potřeba téhle vnitřní touhy po Bohu. Protože tahle vnitřní touha je ten stlačený olej, který je možné zapálit. Bez takové touhy mohou skazatelné sršet jiskry jako blesky, ale nic nezapálí, protože není co zapálit. Pokud nám Bůh pošle do našich řad v církvi i do naší společnosti kolem nás takový hlad, tak to bude neocenitelná milost. Hladové duše, hladová srdce, to je základ duchovního probuzení.
A tak přichází přelom, třetí a čtvrtý verš. Vidíme, že se na scéně najednou objevuje Samuel. Když vidí touhu Izraele, tak ví, že to nemůže zůstat jen v té rovině teorie, jen ta vnitřní touha, nic víc. Vnitřní touha se musí projevit v rozhodném činu. Jestliže se celým srdcem navracíte k Hospodinu, odstraňte ze svého středu cizí bohy a Aštarty. O co šlo? No, šlo o modly božstev, které představovaly mužský a ženský princip plodnosti. Ten zajišťoval pohanskému náboženství kulturní a politickou nadřazenost. Spočívala v životní a vitální a plodivé moci. Bylo to přitažlivé, bylo to velmi imponující. Samuel ale jasně vidí, že tyhle ty božstva jsou nepřáteli života, a to právě pro tu životní vitalitu. Má-li boží lid vítězit, musí tohle božstvo pryč. To platilo tehdy a to platí i dnes. Nástup novodobých model životní vitality je imponující tím, co všechno nabízí svým ctitelům. Jak si vlastně život užít? Kult sexu, blahobytu, ale i násilí. Teď to vidíváme občas. Se neslychaně rozšířil a pod heslem rozšíření a stupňování života skutečný život zabíjí. A vlastně se ani moc nezdá, že by nedávná pandemie covidu anebo dnešní hrozící krize ctitele takového života nějak zastavila. Jakoby se to stále šířilo. Možná až následující pokles životní úrovně přijme některé, aby přemýšleli, které hodnoty a které instituce pomáhají překonávat krize. Není možné sloužit Bohu sobectví a neustále myslet jenom na sebe a na své práva a žít na úkor jiných či na dluh, což není nic jiného, to je na úkor našich dětí a vnuků. Není možné ničit životy a životní svazky a spojení, například manželství a rodinu. Není možné mezi námi křesťany omlouvat lidskou hříšnost a opakované selhávání tím, že zkrátka já si nemůžu pomoci, já už takový jsem. To je modla etického liberalismu. Skutečný duchovní život je možný, jen když se takové modly odstraní a odstraňují. Navíc se ukazuje, že Pán Bůh vlastně nepotřebuje masy. Zdá se někdy, že ani nechce nějaké masy lidí, které se dají lehce zmanipulovat, ale potřebuje celé lidi. Gedeonovi stačilo 300 vojáků a zahnal několikanásobnou madianskou přesilu. Pánu Ježíši stačilo 12 učedníků, kteří převrátili celý svět. Ani my se nemůžeme příliš rozptylovat. Nemůžeme trpět syndromem, že spasíme celý svět. Soustředíme se ale na to, k čemu nás Pán povolal. Apoštol Pavel to vyjádřil jednou nádhernou větou, Filipským 3, 13. a 14. verš. Jedno však činím. Zapomínaje na to, co je za mnou, a natahuje se po tom, co je přede mnou. Běžím k cíli. Vidíme, že to, co Samuel doporučil, Izraeli to udělali. Odstranili bohy a sloužili jen Hospodinu. A tím vlastně ukazuje cestu k probuzení, která vede přes takové jednoznačné osobní rozhodnutí, které prokážeme, dokážeme ve svých činech, ve svém jednání. Nestačí jen tužba, nadšení, předsevzetí, ale musí to být i ten čin. Skutečná poslušnost je základem života a duchovního růstu. Bez ní člověk může prožívat nové a nové oslovení, ale jestli se nechce odevzdat Pánu Bohu celý a navždy, pak nikdy nedojde v jeho životě ke skutečné duchovní proměně. A proto tu Samuel ukazuje nakonec možná na to úplně nejdůležitější, na pojistku pro probuzení. 5. a 6. verš. Nechá shromáždit ten lid tam do Mispy, kde se za ně chce modlit k Hospodinu, a chce po nich, aby se postili a čerpali a rozlévali vodu.
No proč ještě toto, když už odstranili modly a sloužili Bohu? Proč vlastně takový zvláštní obřad? Když učinili rozhodnutí, potvrdili ho činem, ale Samuel nezapomněl na něco, na co my křesťané, když sloužíme druhým lidem k tomu, aby vstoupili do nového života, často zapomeneme. Když se ještě něco zásadního musí v našich životech a v životech těch, které vedeme k Bohu, změnit. Oni se museli postit a vylévat vodu před Hospodinem na znamení toho, že kapitulují před ním. Tento obřad je obraznou řečí, že člověk je zbavený moci jako rozlitá voda. Žalm 22, 13, 15. verš. Rozlévám se jak voda a všechny mé kosti se uvolňují. Jde o akt pokání a symbolické oddělení od hříchu. Vyhlášení kapitulace a odevzdání se Bohu. Samuel nezapomněl na to, co je velmi důležité, že se nestačí jen vrátit k Pánu Bohu, nebo nestačí jen vrátit to, co jsem někomu ukradl. Nestačí jen přestat pít alkohol, když jsem byl alkoholik. Nestačí, že jen druhé odprosím, aby mi odpustili. Nebo udělám nějakou jinou praktickou změnu. Ale potřebuji prožít vnitřní zlomení. A prožívat ho vždy znovu. Lidé jsou často pod vlivem Božího slova a Ducha svatého zasažení a ohnou se. Uvědomí si své chyby a hříchy a vyznají to. Ale nezlomí se. Ovšem ten, kdo nezemřel, ten zase ožije. A může to s ním být ještě horší. Jenom z této smrti mého já vzniká život. A každodenním umírání mého já se život udržuje. Vodu, která se rozlíjela, už nikdo nikdy nepozbírá. Slyšíme, že Izraelci nakonec vyznávají, zřešili jsme proti Hospodinu. Ještě nikdy nevzniklo duchovní probuzení, kde by nebylo poznání a vyznání hříchu. A je přitom potřeba nejen začít, ale v pokání vykročit, ale na cestě víry znovu a znovu činit pokání. Být na této cestě změny a proměny. Bez života ve stálém pokání se náš starý člověk snadno vrátí k životu, protože jsme ho vlastně nezabili a nepochovali do hrobu, ale jenom omráčili a on se probere. A tak Samuel, a to je poslední věta našeho textu, soudil syny Izraele v Mispě. V soudcovském úřadě šlo o izraelské právo. Izraelské právo, to je vlastně desatero. A jak dobře víme, nedávno jsme desatero tady probírali, jste probírali, tak jak dobře víte, tak desatero začíná: já, Hospodin, jsem tvůj Bůh. Když se národ podrobil Hospodinovu nároku, tak ho Samuel ospravedlňuje. Tedy šlo o soud ve smyslu rozhřešení, ospravedlnění. Bylo potřebné, aby lid byl ujištěn o tom, že mu Bůh odpustil, ale současně, že je zavázaný k oddanému životu Bohu. To má ty dvě strany. Odpuštění a závazek. A tak to máme my vlastně žít a tak to máme i sloužit. Ujišťovat druhé, že jim Pán odpustil. Ale nesmíme upokojovat svědomí, které nebylo znepokojené. Tím bychom ničemu nepomohli, protože bez kajícnosti je obrácení jen chvilková záležitost. Tak bratři a sestry, duchovní probuzení, myslím, že to je velké téma i dnes, v každé době. Vždycky to tak bylo. Modlíme se za ně, vyhlížíme ho, toužíme. Možná je otázka, jestli si vlastně někdy uvědomujeme, co vlastně chceme, když chceme duchovní probuzení.
skutečnost při mnohých z nás křesťanů je taková, že vlastně spíme. Je nám velmi dobře, když umístíme Krista na pravici Boží. Rádi mnozí zpíváme tu píseň, vyvyšuji tebe, Pane. Ale jak je to v našem každodenním životě? Kdo rozhoduje a kdo vlastně vládne? Vidíme to dobře, že svět kolem nás nám nabízí modly, které život slibují. Vlastně ale oni ve skutečnosti život ničí. Jak je to přísloví zvenku med a zevnitř jed. Kult sobeckosti a užívání si života má vysoký kurz i mezi námi křesťany. Jak často si přejeme, užij si to. A co ti myslíme, já vlastně nevím. Užij si to. Bohem je nám nabízen jiný život. Taky jsme to zpívali v těch písních. Je to takový paradox. Nevím, jestli nám to dochází, že je nádherný Ježíš, když nese kříž. No moc nádherný nebyl, když šel na popraviště. Ano, život, který spočívá v kříži Ježíše Krista. A to je co? To je ideál oběti. Možná ti na té Ukrajině, když dávají už z toho, co nemají, tak rozumí tomu, co je oběť. Já mám pocit, že my už jsme dlouho nic velice neobětovali. Máme všeho tolik, že nám nic nechybí. A oběť je, když vám něco bude chybět. To je oběť. Tam jsou ochotni obětovat i život, proto aby měli svobodu a mír. Půjdeme cestou, kterou šel náš mistr, cest v ideálu oběti, nebo bude muset Bůh ještě dlouho čekat, než se naše srdce roztouží a naše duše vyhladoví a my se konečně probudíme. Pane Ježíši Kriste, prosím, probuď nás. Dej nám hlad a touhu po tvém slovu, po tvých skutcích, po tobě samém. Amen.